Moc brzdíš evidentně. To je v pohodě. Borec byl jaký obrněný. Hej. To má jeho daily job. Chodí tu jich dokola. Kontrola kamery. Dobré. Počkajte, ideme doľava už. To už je koniec trek.
Cože? Hej, hej. Super to bolo. Ja ho tam skoro do toho dreva vpálil. Ten, však to nie je taký hrozný. Akurát tá vidla mi chodí až na doraz. Zdar. Tak ďal to. Tuto doprava. To je ináč. Hey, áno, to je taká ona. Za každým skokom tá vidla, hej, jak došlo studené počasie, mne vôbec neprúži.